Necelým 30 posádek a vozů, které se postavily na start prvního ročníku Agrotech Rally ve vinařské obci Hustopeče, vévodilo Clio Super 1600 Romana Odložilíka. Přijel si sem vyzkoušet spolupráci s Miroslavem Fantou před evropskou Rally Hunt Tips. Mezi jeho soupeře měly patřit áčkové myšáky Školy, Trnovce a Sedláčka, případně enkové varianty různých evolucí Lancerů s Jedinkem, Kurkou, Suchým, Vrbeckým a Mikulenkou za volantem. Pole doplňovali i účastníci Českomoravského poháru a dva historici. Trať tří hodně rychlých, ale pěkných, mezi vinicemi vedených rychlostních zkoušek byla vyšperkována i relativně dlouhým šotolinovým úsekem na nejdelší velkopavlovické vložce. Počasí přálo jak pořadatelům, tak posádkám i divákům, takže se pojďme podívat, jak kandidátský podnik pro zařazení do příštího sprintového šampionátu probíhal. Od samého začátku nenechal Odložilík nikoho na pochybách, že přijel nejen zkoušet spolujezdce, ale i zvítězit. Během prvních průjezdů si vybudoval náskok čtvrt minuty a netvářil se, že by o něj chtěl přijít. Druhý Jelínek si své umístění zasloužil skvělým časem na třetí RZ-tě, když na dotírajícího Trnovce najel většinu ze svého více než 20-vteřinového náskoku. Za zmínku stojí i to, že na tomto úseku byl jen o půl vteřiny pomalejší než Odložilík. Petr Trnovec zpočátku proháněl nejen Jelínka, ale i Školu, kterého po druhé vložce zradilo auto. To vyneslo na čtvrtou příčku Vrbeckého, na něhož útočil Schwarzer. Ve výsledcích po prvním kole již chyběla třetina startujících.
chyběl i kůrka po Porsche Turbo, hambálek z BMW a popelka z Cosworthe. Krátce na to je s poruchou motoru následoval doposud devátý Slovák Čikor s Taipárem. Byl však posledním, kterého jsme si museli škrtat. Roman Odložilík si své vedení bez jediné porážky uhlídal a k radosti nad vítězstvím a dobrou spoluprací nově složené posádky si odvezl i asi největší cenu v historii domácích soutěží. Od pořádajícího Agroteku obdržel 25% slevu na jakýkoliv kamion značky Iveco, což nemá obdoby. Yeah.
Bezpečně druhý dokončil soutěž Honza Jelínek, když opět zopakoval skvělý výkon na velkopavlovické vložce a natáhl svůj náskok před třetím Trnovcem na 50 vteřin. Během dne byl pětkrát druhý za Odložilíkem, jen na jediné vložce byl třetí o půl sekundy za Trnovcem. Slušný výkon i výsledek v podobě čtvrtého místa předvedl Vrbecký. Toho jsme letos moc nevídali, ale závodit nezapomněl a rychle si zvykl i na čtyřkolku. Díky zrychlení ve druhém kole dokázal setřást Schwarzruf Maxikit. V závěru se pěkně rozjížděl mechanik Davida Marka Michal Sedláček, ale jeho finish již na šestého suchého nestačil. Za zmínku ještě stojí jízda někdejšího Petákova mechanika Pondělíčka s Vlašínovým spolujezdcem Kocmanem a s Felicí ze stáje bratří Brindu. Při svém ojedinělém startu stále zrychloval a nakonec skončil desátý, když na poslední chvíli vystrčil z desítky Mádra. Velkým dobrodružstvím byla tato soutěž i pro dámskou posádku Trunkátová Chvojkova. Prakticky na každé rychlostní zkoušce měli nějakou veselou chvilku, ať již jim stál v cestě retardér, sloupek nebo příkop, ale do cíle nakonec dorazil.
Rozumně zvolená trať i harmonogram nabízely příležitost vidět i dvě rychlostní zkoušky v jednom kole, čehož mnozí z diváků využili. Spokojení byli i místní vinaři, jimž hluk motorů soutěžních vozů pomáhal rozhánět hejna loupeživých špačků. Celkově se dá říci, že pokus o export rally sportu na jih Moravy dopadl úspěšně a můžeme se těšit na to, že příští rok se zde pojede o mistrovské body.